Partnery pořadu jsou Pražská energetika, ChargeUp společnosti Unicorn a chytré nabíjení CZ. Vítejte na fdrive.cz u 176. dílu FNews. V tomto pořadu každý týden shrnujeme nejzajímavější novinky z elektromobility. Tentokrát se podíváme na přelomové baterie Mercedesu, bezpečnost elektromobilu Kia EV6 a proběhlou nejprestižnější ekorally v Česku. Pokud vás některá informace zaujme více, podrobnosti naleznete v článku na fdrive.cz a odkaz na rozcestník je v popisku pod videem. Budu rád, když si přihlásíte odběr našeho kanálu, ale teď už pojďme na ty novinky. Začneme u Mercedesu, který chystá elektrickou verzi třídy G s názvem EQG. Ta by měla dostat baterie s přelomovou technologií. Zároveň se v kuloárech proslýchá, že by tato změna měla být spojená s 800V architekturou, což by u Mercedesu také byla revoluce. Tyto baterie budou mít silikonové anody a měly by výrazně zlepšit energetickou hustotu i rychlost nabíjení. V Mercedesu EQG ale pravděpodobně budou za příplatek, takže standardně dostanete elektrické Gčko s běžnými bateriemi. Od trojcípé hvězdy se přesuneme ke značce Kia. Její zatím nejnovější elektromobil s označením EV6 totiž prošel crash testem, a to rovnou dvakrát. Nejprve v oficiálním testu Euro NCAP, kde získal plných 5 hvězdiček. Poté to Jaromír Jágr otestoval osobně, když se střetl s tramvají a přestože šel náraz přímo na dveře řidiče, vyvázl bez zranění. Nakonec se podíváme do Českého Krumlova, respektive obecně do jižních Čech, kde se jel 10. ročník Czech New Energies Rally. Ten startoval v Temelíně u jaderné elektrárny a kromě Českého Krumlova, který je tradičním centrem soutěže, jsme zavítali například do Českých Budějovic nebo na Lipno. Vyhrála česká posádka vozu Hyundai Kona Electric, Michal Žďárský a Jakub Nábělek. Nějaký pohár jsme si odvezli i my a více o průběhu i výsledku se dočtete v článku, ve kterém je i podrobnější video o soutěži. Tímto se s vámi dnes loučím. Pokud náš kanál zatím nesledujete, přihlašte si prosím odběr, aby vám neunikla další zajímavá videa. A já se budu těšit u některého z nich, třeba za týden u příštího dílu FNews.